Zvonění začalo. Kdo by chtěl, může se jít ještě napít. Odkašlat si. Odskočit si. Proskočit se. Obskočit někoho. Nebo se jít napít. To všechno je dnes večer tady u nás možné. Nebo kdyby chtěl někdo dobrou brazilskou kávu. Pojďme být struční, Jardo. Struční, stručnější. Slyšíte tam ty struky v tom? Mě vždycky fascinuje. Tak já nevím, jestli mám začít, nebo... No tak dělej, no tak začni, no. To není úplně nějakým způsobem... Promiň, ještě ti teda do toho skočím, taková vsuvka. Naším hudebním host, nebo zvukomalebně přizvukovat podkres hudební, akustický, melodický, vytvářet libé, luzné tóny vydávat, podkuřovat, přicmrndávat a melodicky povzbuzovat a dobarvovat dnešní večer, nám dnes večer bude hudební génius a mák Ondřej Hejskal. Hejkal. Promiň, Ondro, jsi tak na mě zahejskal, až jsem z toho zahejkal. Odmuzicírování Ondra. A možná, tedy možná, to ještě není úplně zcela jisté, možná dorazí i jeho starší bratr Sandra. Kassandra. Ondra možná zkusí pro začátek něco malinko jemnějšího a potom budeme přidávat klidně. To se všechno uvidí teprve. Uslyší tedy. Já můžu být ticha, klidně. Tak mi nahoď. To není úplně nějakým způsobem jakoby. Mě vždycky fascinuje. To není úplně. Toltékové učí svoje děti říkat, jak to je. Ne, jak to není. Nebo to mi nepřijde úplně zrovna ono. Jaké to je? Jak ti to přijde? Nebo nějakým způsobem. Musíme to nějakým způsobem vyřešit. Jakým způsobem? Toltékové říkají rovnou a konkrétně, jakým konkrétně způsobem a jak se to má vyřešit. Nebo jakoby. Jak jakoby? To jako jenom jako? Tak jak? Co to bylo? Takže, říkáme to, co chceme, to, čeho chceme dosáhnout. Dotýkáme se. Saháme si. Konkrétní obrazy. Řečí malujeme. Vybarvujeme. V myšlenkách a ve slovech. Radostně. No a podívej se například reportéři, nebo šířeji všechny mluvící hlavy v televizi, tak tam už z podstaty to neúplně pozitivní, negativní zaměření těžko může být pronášeno vesele. I když mohlo by. Banky ztrácejí zisk, farmaloby ztrácejí vliv. To jsou vlastně dobré zprávy. Mistře, vy opravdu zlobíte. Tak oni v té... Nepřipadá ti to úplně magický? Promiň. Tak oni v té televizi vás otráví tou intonací. Oni vás otráví tou intonací. Oni vás otráví tou intonací. Já nevím, jestli je ta práce nebaví, nebo je jenom nebaví normálně mluvit. A srovnujeme to s pozitivistickou budovatelskou intonací, kdy se otvírá podnik národního hospodářství. Nebo poleďme zde. To jsou oni, naše socialistické ženy. P
Práce je baví. A jak by ne? Vždyť to dělají pro celé. Tak to je zase opačný. A já bych neřekl ani extrém. Vždyť to je přece vynikající. Protknutí tím optimismem. Zapálením. Až budovatelským. Ale prostě budujete republiku. Potřebujete vybudovat republiku. Já nevím, co se vybuduje otráveným přednesem. Toltékové na to mají takový for. A oni říkají, když budete dlouho říkat ne, tak hrozí, že nikdy neřeknete ano. No to jo, no. A je to právě v té intonaci. Vy vlastně můžete říkat jo, ale vlastně říkáte ne. Nebo minimálně to negujete. Takže zápal. Je to o tom zápalu. A uvědomit si, co svými slovy chci šířit a svou energii šířím. Já bych řekl, přestaňme strašit. Určitě, přestaňme se strašit. Ale přestaňme strašit sami sebe. Přestaňme strašit svoje děti. Říkejme jim, co po nich chceme. A orientujme se na žádanou budoucnost. Přesně. Vymalujme si ji. Vraťme se k tomu, co fungovalo. Odložme to, co rozkládá. Vytvořme si svůj obraz budoucnosti. V srdci, v hlavě, v realitě. Nějakým způsobem, jakoby... To není úplně